Nyní se nacházíme na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, které je největším náměstím našeho města. Jeho dominantou je tato radnice. Jestli pak víte, komu patří pamětní deska u vchodu do Prostějovské radnice? Milovníci historie to jistě vědí. Ano, tato deska patří Matěji Rejskovi, významnému českému staviteli, sochaři a kamenníkovi a snad i údajnému rodákovi města Prostějov. Podívejte se, kolegyně, ta historie nám přímo ožívá před očima. To bude určitě on, Matěj Rejsek. No to snad není možný. Žádný kámen. To je šelendrián. O kom to mluvíte? To je významné dílo Jana Kotěry. Jaký zase Kotěra? Kdo to je, ten váš Kotěra? To je bezstaň nějaký cucák. A co vy tu děláte? Co tady postáváte? Všude kolem je tolik práce a vy si to jednak stojíte? A vy? Vy asi nebudete mý pomocníci. Nevypadáte, že byste pracovali na stavbě a vůbec vypadáte nějak divně. Matěj, to ale nejsou dělníci, to jsou diváci. Ale co já teď? Co jenom já si počnu? Co pak se vám stalo, Matěj? Povídejte, nestyčte se. Milé děvče, už ani nevím, kde mi hlava stojí. Hlava vám stojí u vchodu do Prostějovské radnice. Cože? To je asi nějaká chyba. To nemohu být já. A vůbec, všude kolem je tolik práce. Sotva jsem dokončil práce na Prašné bráně v Praze. Moment, to vám ukážu. To vám bylo dílo, ta byla velká, byla stavba, jen se podívejte. Tolik práce mi to dalo, tolik kamene, ale dala tady ty věžičky, to bylo mě, na to bylo nejvíce práce. Jsem tedy rád, že si cení mé práce. Ale je toho moc. Sofa dokončí jednu práci, už zase mě odvolává jiná. To je pořád samé. Matěj se! Matěj tam! Matěj tam! A člověka nenechá jinak, kdyby si odpočinul. A do toho mi dnes ještě přišlo nějaké psaní. Byl, kam jsem to jenom mohl dát? Všude samé plány. A tady to mám. No jen mi to přičtěte, prosím, přičtěte mi to. Takže, milý Matěj, prosím, vydej se na cestu. Na cestu? Očekáváme tě v Kutné Hoře. Až v Kutné Hoře? Je zde zapotřebí tvé pomoci. Zase mé pomoci? Se srdečným pozdravem Matyáš Arasu a Petr Padleš. No tak to vidíte. Už je zase mý přátelé mě honí do práce.